No a teda, tady, teda, už jsem zpátky a můžeme to teda dokončit, protože už mám Ender Perly, už jsem si dal skočil do skladu, zatímco se vydává videjko na YouTube, abyste ho mohli vidět. Tak jsem si zatím skočil perly, mám to už teda přichystané všechno a už jenom budu čekat, než se vám to vydá na YouTube a můžete se na to zase dívat. Zatím třeba zase budu natáčet další díl už. A teda jsem ještě neporušil si svoji sázku, že nebudu pít, že nebudu nic dělat prostě teď v natáčení. Takže pořád to platí, ta sázka, nic se nezměnilo. Oni se ani nepřešli, protože tady jsem nedělal jako, já jsem jenom čekal na to, než vydám ten díl teda, aby se mohl natáčet další díl. Což pro mě znamená hodně natáčet další díl, pro vás ty díly a jako hodně mi to baví pro vás natáčet, takže jako ani mi nikdy nešlo jako o to, že jsem jako měl dosáhnout nějaký, jakože jsem se měl kam probojovat, to ne nikdy, ale mám jako svůj sen, který si splním možná jednou v životě. A na to bych se usil pořádně snažit. To se mi teď. No ale tam se nejenom nemluvil jak kdyby o sobě, tak chci mluvit i o tom, kdy budou zase vycházet na společný kanál videa. To přesně vám asi nemůžu říct přesně, protože teď jako jak říkal jsem v ranním vlogu, že ani já, ani Kaja nemáme skoro čas, hlavně Kaja. Já teď jako s Garabelskou jsem často, ale nestíháme, protože neustále teď škola zase a prostě nestíháme se. Absolutně to je úplně všechno na rychlo. Já teď jako právě úplně jsem ještě tak stěží vydat ten díl, protože vlastně já jsem měl mít pauzu teď a měl jsem natáčet až víte kolik? Měl jsem natáčet až ve 17:22 a je ani ne, není 17:20 vůbec, takže trochu blbý, ale OK, nic se neděje. Podle mě myslím, že si nic nestane, když to uvidíte dřív. Tím dřív a můžu vám natočit jináčí hry, zatím můžeme. Dneska bych chtěl ještě zkusit Citerio nebo Agarko nebo Interande, cokoliv prostě dneska ještě. Jako chtěl jsem nastřelit těch her dneska co nejvíce. Ale to se ukáže časem, jestli to vyjde jako tak, jak to plánuju, nebo vyjde. Plánuju už aj natáčet, říkal jsem Hello sousede, jak natáčel Bugs, tak už taky jako plánuju to natáčet. A dneska možná i vydám ten první díl z toho 1.11. Teda dáme možná jako minihru ještě pak jako mimo už tohle video, to pak možná dáme nějaké, uvidí se prostě, hej, jak jsem tam rozhodil. Ale to ještě nevím přesně. Jako řeknu tak, moje videa denně vychází na YouTube, když je ten den, kdy vydávám vážně hodně. A toto je jenom bonus pro vás, protože zase bude dlouho trvat, než jako vymyslím nějaký něco, co by se tady mohlo hodit na to svět. To zase bude trvat, protože to je jak kdyby, já nevím, jak bych to řekl, památka, dárek, asi dárek, nebo památka. Já jsem říkal asi památka, protože vemte si takhle, je to dárek jako pro vás i pro všechny, kteří sledují tento kanál. Je to jako poděkování za to, co vy jste pro mě udělali. To teď takhle použiju, protože to dělám zrovna hlín. Nevidí mi? Není srandy. Ne, ne. Ono prší.
Tak to bylo. Teď nevím co, jak a jak to děláme. A asi mi něco napadlo. Moje kouza na hlavičku. Chci se něco napadlo, je plán takový. A to ještě uvidíte. Jako, já neříkám, že končí, jak kdyby, že nebudou teď vycházet často videa. Ale jako, chci tím naznačit to, že teď jak je ta škola. Že není tolik času, jak vám pokud řekneme, jak jsme vám řekli, že zase budou vycházet další videa, to jo, ale to musíme se někdy domluvit, protože tady ve videu nemůžu říct přesně. Jako, já mám plánované vlogy ještě na mém kanále, nějaké, mám ještě vlog z dneška, nevím, kdy ho začnu stříhat. Jako se stříhaný je, úprava ještě, ale není dělaná, takže to ještě taky musím udělat. Takže nevím, kolik vám to vydám tam asi na YouTube, budete to mít asi večer. Píšně. Já neříkám přímo večer, ale jako, že možná večer tam budete mít prvé, protože to vážně trvá a jak říkám, ten času není teď vážně moc úplně, takže se snažím dělat co nejrychleji a aby to mělo hlavně kvalitu. Aby to hlavně mělo hlavu a patu a prostě by to mělo to smysl. Tak, teď tohle. Musíme dát vínu. Dáme dřevo. Ne. Dřevo tak. Dřevo. A dřevo. Jo. To je dřevo a dřevo. Co teď? Jak teď to uděláme? Pište teď hned do komentářů, jak teď to mám udělat. Ne, já si dělám srandu. Já vím přesně, jak to dělám a jak to děláme, protože všechno mám to naplánované. Jo, teď jsem se musel trochu zamyslet, protože jak neříkám, vyplapá mi to ne, ale je, jak se řekl to slovo, sakra, jestli nevzpomenu, ale prostě takové jedno slovo, které se používá, když člověk zapomene, tak prostě jsem si chtěl vám něco říci a teď jsem zapomněl něco o právě. Já jsem právě zapomněl na to slovo, co jsem to chtěl. Právě to, co vám chtěl říci, takové slovo, které jsem slyšel, když zapomenete. Nějaké jiné, ne jako zapomněníček, ale jiné úplně. Tak, tohle bychom měli. Jo, máme tady dokončené, kmen je dokončený, OK. Všechno takhle je dokončené. A teď ještě ten nahoře a máme hotovo. Ale asi budeme muset tam zaměřit pořád dobře, protože to bude prča. Protože já se netrefím. Války asi omyl. Jsem se trefil, ale i tak, dobroš. A teď se jdeme vyspat na chvilku. Až se vyspíme, tak to je dokončíme a uvidíme se. Zítra to ještě tady nechám, ale hledám postel. Kde je ta postel? A tady. Tady na ty bloky. Jo. A najednou to jde. Já se napiju jenom.